Ahoy! Hi everyone. Today's topic is gonna be quite interesting, I have to say. It's gonna be about housing. In Czech, housing is bydlení. The problem with housing in Czech Republic, especially in the capital Prague, is pretty bad. In some statistics, we have been in one of the top expensive cities in the Europe, according to housing. It's pretty bad, I have to say. I do hope in the future it's gonna get better, but so far housing has been very hard to find, and today we're gonna talk about it. Today's topic is called Nový trend v bydlení. Byt ve sklepě. V posledních letech se mění představa o tom, jak může vypadat vlastní bydlení. Kvůli vysokým cenám bytů začínají lidé hledat alternativy. Na trhu se tak častěji objevují netypické nemovitosti, například byty v suterénech, polosuterénech nebo dokonce bez oken. Takové prostory, kdy před 10 lety většina lidí vůbec nechtěla, dnes je ale situace jiná. Například v Praze tvoří byty pod úrovní terénu skoro polovinu nabídky z této kategorii. I když nemají přímé denní světlo nebo výhled, jejich ceny jsou často podobné jako u klasických bytů. Cena za metr čtvereční se může pohybovat kolem 132 000 korun, což je jen o něco méně než u bytu v běžných patrech. Takové byty ale obvykle zůstávají v nabídce déle, asi 60 dní, zatímco běžné byty se prodávají zhruba za 40 dní. Zájem o ně přesto roste, protože na trhu bydlí cenově dostupné bydlení. Proč o ně mají lidé zájem? Lidé si tyto byty kupují z různých důvodů. Někteří je kupují pro vlastní bydlení, protože jsou o něco levnější. Jiní je berou jako investici, například pro pronájem nebo jiné využití. Sklepní nebo nebytové prostory se často přestavují na ateliéry, sklady, hobby místnosti nebo i malé kanceláře. Některé byty prošly během 90. let velkými změnami. Například byly rozděleny větší byty na 2 menší. Takové prostory teď lidé často kupují s cílem udělat kompletní rekonstrukci a zvýšit jejich hodnotu. U netypických bytů záleží hlavně na tom, kde se nacházejí a v jakém jsou stavu. Pokud je byt ve špatné lokalitě a není možné ho dobře upravit, cena může být nízká. Ale pokud má potenciál, například možnosti úprav nebo dobré místo v centru, může být zajímavý i pro investory. Bydlení bez oken a světel má své nevýhody, ale pro někoho to může být řešení. Například jako levný start, krátkodobé řešení nebo investice do budoucna. So that was the listening. How it was for you, let me know. You can listen to it many times as you need. I know there's a lot of new vocabulary, a lot of maybe hard phrases for you, but that's okay. That's just gonna improve your language. So you can go through that again and let's have a look at the vocabulary and the phrases. So this time we will do it a little bit differently. Usually I just read it out for you again, but because this is a little bit harder level of Czech language, I want to go through the text with you, maybe sentence by sentence, if there will be some phrase that maybe you don't understand, and I want to read it with you. So let's get into it. Nový trend v bydlení. Byt ve sklepě. New trend in the housing.
apartment in the cellar, in the basement. V posledních letech se mění představa o tom, jak může vypadat vlastní bydlení. In the recent years, v posledních letech, se mění představa o tom. Měnit se is a verb to change. What is changing? Představa. Představa means the imagination. It comes from the verb představit si, which means to imagine. So, představa is imagination. The imagination is changing. Imagination about what? O tom, jak může vypadat vlastní bydlení. About how can something to look like, vypadat, vlastní bydlení, your own housing. Kvůli vysokým cenám bytů začínají lidé hledat alternativy. Due to vysokým cenám bytů, high prices of the housing, of the apartments, začínají lidé hledat alternativy. The people are starting to look for alternatives. Na trhu se tak častěji objevují netypické nemovitosti, například byty v suterénech, polosuterénech nebo dokonce bez oken. Trh is market, so on the market more often, častěji is more often, objevují netypické nemovitosti. On the market there are more often untypical properties. For example, byty v suterénech, the apartments in the basement, polosuterénech, half basements, nebo dokonce bez oken, or even without the windows. Takové prostory by před 10 lety většina lidí vůbec nechtěla. Dnes je ale situace jiná. Takové prostory, these spaces, 10 years ago, většina lidí, většina is the majority, so the majority of people, they would not want them at all. Dnes je ale situace jiná, but today the situation is different. Například v Praze tvoří byty pod úrovní terénu skoro polovinu nabídky z této kategorie. Pod úrovní terénu. Under the surface. Úroveň is the surface or level. And terénu is terrain. Like the, how to say, like ground level. Yeah. So, for example, in the Prague, tvořit means to create. So in the Prague, creates the apartments under the level of the ground. Skoro polovinu nabídky v této kategorii. Almost the half of the offer in this category. I když nemají přímé denní světlo nebo výhled, jejich ceny jsou často podobné jako u klasických bytů. Even though they don't have přímé denní světlo. Přímý is direct, denní světlo, sunlight, daily sunlight, nebo výhled, or a view. Jejich ceny jsou často podobné. Their prices are often similar to what? Jako u klasických bytů, like with the classical apartments. Cena za metr čtvereční se může pohybovat kolem 132 000 korun, což je jen o něco méně než u bytů v běžných patrech. Metr čtvereční is the meter square and the price for it can move around this cipher, což je jen o něco méně, which is just a little bit less than bytů v běžných patrech, the apartments in the common floors. Takové byty ale obvykle zůstávají v nabídce déle, asi 60 dní, zatímco běžné byty se prodají zhruba za 40 dní. These apartments usually stay in the offer for 60 days, other apartments usually for 40 days. Zájem o ně přesto roste. Zájem is interest, so the interest is still rising,
protože na trhu chybí cenově dostupné bydlení. Because on the market is missing cenově, it means like, how to say, like price affordable, dostupný is affordable housing. Proč oni lidé mají zájem? Why are people still interested? Lidé si tyto byty kupují z různých důvodů. People are buying these houses from different reasons. Někteří je kupují pro vlastní bydlení. Some of them are buying them for their own like household, protože jsou o něco levnější. Because they are a tiny bit cheaper. Jiní je berou jako investici. Other people take it, berou is from verb brát, to take something, například pro pronájem nebo jiné využití. For example, for renting or other usage. Využití. Využít to use something. Sklepní nebo nebytové prostory se často přestavují na ateliéry, sklady, hobby místnosti nebo i malé kanceláře. Sklep is the basement, so basement or non-apartment spaces, nebytové prostory, are often reconstructed for ateliers, storage rooms, hobby spaces, hobby rooms, or even small offices. Některé byty prošly během 90. let velkými změnami. Some of the apartments went through big changes through the 90s. Například byly rozděleny větší byty na dva menší. For example, bigger apartments were divided. Rozdělit is to divide on two smaller apartments. This is very common if you will see some of the old housing in Prague. It used to be huge apartments, but during the socialism, the socialist party was like, oh no, you cannot have such a huge apartment for yourself. There are so many people who need also housing, so they pushed people to squeeze in, divided the house into two separated apartments, and yeah, that was common practice. Takové prostory teď lidé často kupují s cílem udělat kompletní rekonstrukci a zvýšit jejich hodnotu. These spaces now people are buying s cílem, with the intention, with the goal to do complete reconstruction and zvýšit, to raise the value of them. U netypických bytů záleží hlavně na tom, in the non-typical houses, it depends, záležet means to depend on something, hlavně na tom, mostly about, kde se nacházejí, where they are located, a v jakém jsou stavu, and in which stage or phase. It means more like how well maintained they are. Pokud je byt ve špatné lokalitě, if the apartment is in bad locality a není možné ho dobře upravit, and it's not possible to repair it, cena může být nízká. The price can be low. Ale pokud má potenciál, but if it has potential, například možnost úprav nebo dobré místo v centru. For example, the ability, the offer, like the chance to repair it, or good place in the city center, může být zajímavý i pro investory. It can be interesting even for investors. Bydlení bez oken a světla má své nevýhody. The housing without windows and a light has the cons. Ale pro někoho to může být řešení. But for someone it can be a solution. Například jako levný start, for example as cheap start, krátkodobé řešení, short-term solution, nebo investice do budoucna, or investition for the future. And now it's time for you to let me know in the comments.
This is also going to help you work with the text. You can think of it as a short essay, write down a paragraph or two on these questions. So the questions are this. Dokázala bys bydlet v bytě nebo v suterénu bez oken? Myslíš si, že je fér, když tyto byty mají podobnou cenu jako klasické byty? Kdyby byl takový byt o hodně levnější, koupila by si ho jako investici? Jak jinak by se podle tebe dal využít prostor ve sklepě nebo polosuterénu? Jak by se podle tebe měl řešit problém s drahým bydlením ve městech? Okay, so that's it for today. I hope you liked the video and see you in the next one. Ahoj!